Zdravím vás, moji milí diváci, a vítám vás u mého nového videa. Možná jste ve stejné situaci a řešíte stejný problém, jako jsem řešil já. Chcete si koupit nové židle na vaší terasu, balkón či zahradu? No a taky nevíte, které si vybrat? Tak výběr by rozhodně byl. Mě to nebaví. Proč to někdo nevybere za mě? No a právě o tom bude to dnešní video, protože vám s takovým výběrem zahradních židlí pomůžu. Vsaďte na jistotu a raději si nějakou tu kačku připlaťte. Tak rozhodně chci, aby moje zahradní židle byly. Musí být lehké, nechci žádné krávy těžké, abych se s nima tahal. Chci, aby byly skládací. Tak úplně nejlepší kombinace by byla z hliníku a plastu, aby nerezly. Tak rozhodně chci, aby moje židle byly polohovací. Aby jsem měl opřené celé záda, ale i hlavu. Chci, aby židle sami o sobě byly měkké a netlačily. Také by měly být aspoň trošku bytelné. Jelikož je nehodlám furt jak trotl sklízet, tak by jim neměla vadit voda. Tak po chvilce by židle měly být suché, aby jsme na nich mohli sedět. Samozřejmě i ten design hraje svoji roli. No ale pokud chcete mít svoje pozadí jako v peřince, tak vám doporučuji ještě tyto sedáky, které vám vylepší váš pocit z vašeho sezení. Takže já jsem zvolil německou kvalitu židle Futosa od firmy MVH. Je to německá kvalita, takže das Original. No a přátelé, to je z dnešního videa vše. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak dolů můžete hodit nějaký ten koment. Jinak vám děkuju za vaše lajky, sdílení a odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole odebírat, tak se zdarma přihlásíte k odběru mého kanálu a pokaždé, když já vydám nové video, tak vy to uvidíte mezi prvními. Já vám děkuju za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se moc fajn. Jo, abych nezapomněl. Rozhodně se podívejte na moje další videa a sledujte mě na sociálních sítích. A nezapomeňte si vyzkoušet tohleto moje luxusní mojito.